Čau vás lidi, já jsem Filip a vítám vás u dalšího videa. A tohle bude video o tom, nebo prostě tohle video se bude jmenovat škola a ne nejhorší přítel člověka. Jako, podle mě to je pravda. Jestli jako podle vás, tak mi to napište samozřejmě. No a ještě pro začátek možná jste mohli postřehnout, že bylo intro trošku kratší. No, jsem se rozhodl, že jako, že nebude už tak dlouhý, že ho prostě budu zkracovat. No a prostě tohle video bude o tom, že prostě budu říkat různý fakta, proč nenávidím školu. A rozhodně mě napište do komentářů, co nesnášíte na škole vy. No, tak potom to nějak sformuju a natočím z toho video. No tak jako, já si myslím, že začnu u obědů. No tak tam prostě, když máte třeba, já nevím, nějaký úplně odporný, nebo třeba játra, to je úplně... Celý škole se chce zvracet. A potom na vás ty kuchařky řvou, proč to nejíte. No, to je hrozný, že jo? Tak jako druhá věc, jsou družiny. Jako, to je hrozný, vy jste venku s družinou, spadne jedna kapka a vychovatelky řvou. Eti, běžte do školy, začíná pršet, bude největší slejvá v rozsvítě. No, spadnou 4 kapky. To je hrozný, že jo? Tak potom, to, že vás nutí 8 hodin do školy. Prostě v 8 hodin začíná vyučování. Víte, je úplně hrozný. A pak na vás vy musíte stávat hrozně brzo, já musím stávat před 7. To je úplně hrozný. Jako, a potom jsou na vás ve třídě hnusný, že nejste aktivní v hodinách, ty první 2 hodiny. No, tak jako co nás chcou, stávali jsme už 7 hodin a i dřív a je hrozný s nima. No, mělo by to zavít, že by to bylo jako fakt od 9. Fakt děs podle mě. No, pak při písemkách. Vám dají hrozně málo času na to, abyste se to pořádně naučili. Jo, a vám tady předvedu. Podívejte, jak je to pustý. No, a tohle celé bylo v závěreční písemce z vlastivědy. To je co? Další věc je to, že když bývají písemky z matiky a z češtiny, no takže to dává do skupiny, že to učitelky dávají nám do skupiny A a B. No tak jak potom máte opisovat? No. Tak jako co potom máte dělat, když nevíte, jste celou noc nespali, nemohli jste se učit, no a potom na vás vyvalilo tohle, tak jako, co to je, kde to jsme, mě fakt vysvětlete. Tyjo, mě už ani nenapadá nic navíc, no tak, ježiš, nic nenapadá teďka. Nevím, čekat. Něco napadne, já... Jo, to, že prvňáci mají 4 hodiny a vyšší třídy mají víc hodin. To je hrozně nefér. Jako, pro ty prvňáky je to učení stejné jako pro ty vyšší třídy, to je jich, jo. Tak pro všichni nemají 4, nebo všichni 7. No, vysvětlete. Tak, to je normální tady s těma školama. Fakt jako já vůbec nechápu, co to má být. A hlavně, to nejzákladnější. Hodina by měla trvat 10 minut a přestávka 3/4 hodiny. Potom by všichni měli školu rádi. Potomhle by prostě všichni rádi chodili do školy. Nemuseli by předstírat, že jsou nemocný. No a tohle, no... Prostě tady tyhle věci nedávaly by teploměry do čaje. No a takovýhle věci, no. Tak je, tohle je pro mě hlavně to nejdůležitější, že by přestávka měla trvat 3/4 hodiny a hodina 10 minut. No tak, pokud se vám to video líbilo, tak nezapomeňte dát like. Pokud nemáte odběr, tak dejte odběr. Už mám 15 odběratelů, takže musím natočit speciál. No a, tak mi teda napište do komentářů. Co nesnášíte na škole vy, já to teda sformuju a natočím to do videa. Tak se mějte a čau!